Takže jsme tady znova, právě začal Blood Moon, Ano. což teda bude obzvlášť na okraji korupce velmi dobrodružný. Ano, hrajeme to takovej druhej teráriovej den to je. Takže... No, nějakou chvilku jsme hráli offscreen. No. A už začal Blood Moon, což není zrovna ideální pro nás. Pro ty, co neví, to je vlastně, to já myslím, že je 7% šance každou noc, že nastane Blood Moon a je to, že se spawnuje asi třikrát tolik monster a jsou silnější a z králičku se stanou šílený králičci a tak podobně. A zombíci si dokážou otevírat dveře a jsou rychlejší a takový. Dobrý. No. To je blbec, ten Guid, on odešel ven nikam. Dobře mu tak. Ty krásno, ty zombíci jsou docela chytrý. Fakt? Protože má uřízlou hlavu tenhle ten jeden. To, ten už nemá nic, kámo. Nemá moc života. Počkat. Káťo, teďka mě neštví. Jo, Káťo. Počkej, pauzni to. No, to je, teďka jsem chvilku, jsme to museli pauznout. Souhlasím si, no, znáte to. No, tak nějak. A na druhou stranu. Teamwork. Já tady je zombíku. Jsou strašně inteligentní. Jítr. Jenom ty hrobečky. To je dekorace, kdyby se neviděli. Ne, já jedu zničit právě. Sláně se ani napsáno. Cepman was crushed by zombie. Ano, všichni to víte, teďkon už. Pojď zombíku, pojď, pojď. A zase se to docela vyplatí, aspoň dostaneme nějaký peníze a tak. A hlavně se nám myslím, že vylepší zbraně, když hodně mlatíme. Fakt. Tak předtím se mi to vylepšilo, ale žádný jiný způsob mě nenapadá. No, třeba jak já jsem vyroboval to kladivo, tak se mi automaticky, hned jak jsem si ho vyrobil, tak se mi hned to... Jo, jinak, kdybyste nevěděli, tak jak zabiju tohle zombíka. Tak ukáži, normálně jsem si vycraftil klasicky kladivo a je nějaký jako vytuněný, když tak ukáž mi ten koprovej pícháček, co máš? Nevím, kdo mám, je tam napsáno Savage Copper Shortsword 6 milí damage, prostě je to jako pak dal nějaký plus knockback a damage a tak. No, jakože nějak jako tunící mohla, kdyby my na to nejspíš asi nepřijdeme. Tak když víte, proč to je, tak nám když tak napište do komentů, mě osobně by to... Jo, hele, já udělám sklo nějaký. Jo, jo, tak jo. A uděláš to backgroundový sklo, nebo to klasický sklo? No takže se dá udělat až z něj to back... Nejdřív musíš udělat normálně, pak se z něj dá vyrobit backgroundový. A teďka už můžu udělat už jsem udělal nějaký backgroundový. Už mám 56 backgroundovýho toho. Hele, šedý... Aha, počkej, červený tyhle briky, já je vezmu, skleje se dělej. Hej ty, máš nějaký silver? Mhm, právě z nich jdu dělat bary. Já vyměním, kolik jich máš? Já z nich nemůžu, jo, počkej, silver bar, super. Kolik jich máš? Tři bary asi. Tak vyměň tři bary, silverový za 6 barů ironový. Hele ne, já si šetřím silver na něco pořádného. Kolik máš ironu? Já 10. Tak si udělej ten dlouhý meč, ten za 8. Já si chci udělat rovnou silverovej. Zbývá mi pár silverů. Hoď mi nějaký železo, dobře, já kulám tu výměnu, OK. OK. Takže mi dej, ne, 8 a za 3 ty a plus ještě nějaký ory. Jeden silver or. To je, bacha, vraždí je. Do pytle. Tak, myslím, že jsem ti ten už jsem ti to hodil, ale hodil jsem ti 11. No, to vidím, tak já ti tady hodím 3 silver ory. Máš je? Ne, a vrať mi některý ty ironový. Dobře, dám ti 2. Ne, jsem ti za všechny. No, smůla. No, tak mi, dej zase 10. Raz. Jak se hodí po jednom? Tak mi hoď všechny, sakra. A já potom se vyplýtvám a potom ti vrátím třeba nějaký. Tak jo, já si jdu nějaký z tohle brnko. Ha, iron bow bych si mohl udělat. No, tak... Iron pickaxe udělám. Ještě furt si stejně nemůžu udělat silverovej ten. A tam bych si otevřel za chvíli. Blue torch? To zkusím. Ty blue
Torč? Ano, Fakt. barevné torče, to je taky jako nový úplně, ukaž, jak to vypadá. Hej, polož to počkej, někdy, já kde má. Počkej tady, já tady ty vody dám a dám tam místo něj blue. Kolik jich hej, máš? Hustý. Tři. Takže ještě jednu. To je, to se to přebavilo safírem, že? Myslím. Jo, to já jsem si vypotřeboval tady safíry kvůli nějakým pitomímu. Kolik, ale ještě tři safíry mi zbyly, takže můžu udělat 200 blue. Tiki torch, to je taky divný. Tak já jsme tady zase po nějaký době zpátky, my tak natáčíme prostě tak jako offscreen, tak jsme hodně hráli, máme už dobrý zbraně, upgradeovali jsme si domek a chtěl bych vám ukázat jednu až dvě věci. Jedna z těch věcí je, že nevím, jak přesně to funguje, ale asi tak před 3-4 minutama jsem si vyrobil moji první věc ze zlata, byl to meč. A nějaký speciální, Legendary Gold Broadsword, a má spoustu, jak můžete vidět, různých, jak to říct, co všechno umí, prostě je takový nějaký vytuněný, nevím, jak to funguje, doopravdy bych rád věděl, jak to funguje, když tak to napište. A nějak jsme tak jako procházeli kejvky a ještě na pár zajímavých věcí. A to třeba zde můžete vidět Grey Pleasure Plate, který jsem našel. A tady je redstone, červený. Není vidět, pokud máte něco jiného, než co funguje nějak s redstonem. Když to vezmete, máte tady ten redstone a tady to ano je, tady je tlačítko. Vede redstone až k dart trapce, který to je něco jako dispenser v Minecraftu. Akorát, že... Stří jenom prostě šípy vlastně. Střílí to jenom šípy. Je to docela sviňár na tohleto. Protože to je už jakoby rozmístěný po kejvkách, ale člověk, kde je najednou hodně se začne střílet. Z ničeho nic. Tak já to vezmu. Vezmu si ji. Jinak pokud slyšíte nějaký takový křupání a divný praskání, tak to je, protože já jsem tady našel nějaký bazilkový lupinky a hrozně mi chutnají. takže prostě jsem se rozhodl, že sežeru. A buď to... prostě přijde mi takový zajímavý, že když jsem hrál Terrarii poprvé, tak mi trvalo strašně dlouho, než jsem se nějak jako vylepšil. A v podstatě my během 2-3 hodin jsme se od kutání dřeva na začátku, dřevěných různých mečů a tady těch podobných kravinek ze začátku, už jsme se dostali docela dost hluboko, jakože až i k lávě. A myslím, že tady ta mapa je na medium. Hele, tady je ten... emerald, nebo to zelený. Jo, safír, ne, emerald vlastně, emerald, ten zelený. Můžeme si udělat barevný torčky, uděláme si o tom diskotéku. Jo, barevný. Oni i tím restu nedají nějak problikovat, byl jsem traileru, jak mu tam blikali ty torčky. No, jenom by mě zajímalo, jak se vyrábí ten restu, protože on se vytěžit nedá, když ho vidíš v těch výštěch. Já je mám activated nějaký blok. Já mám, jo, emerald, emerald je to. Kde najít diamant, vybral úplně stejně jako v Minecraftu, prostě takový modrý, že jo. Ale ten jsem našel za celou hru jenom asi 3 nebo kolik. To já ani jednou. Tak já že moc nehraju. Terrary. Huj. Našli jsme hodně železa, zlata a všechny možný, třeba i démony a takhle, ale to ještě nemůžeme natěžit zatím. Tady zase byla děvstrapka a nějaký redstoney. A pak ještě jedna zajímavá věc. Opsík. Že já jsem položil torčku a přes ní ved jakoby ta čára toho redstoneu. A pak jsem stopnul na to. A jo, a dungeon, ty jsme zapněli, teďka tady bude za chvilku dungeon. Takovej, no, je tam něm zlatá truhla. No prostě je taky novinka. No, docela mě to překvapilo. No, tady já jsem druhu napřed, tak za chvilku to už uvidíte. Jo, za chvilku už. Jinak demo, všechno tak jako hezky svítí a je to fakt hezký teďkon, všechno. Kam jsem to spadnul. A tady už je ten dungeon, je to prostě... Já jsem ho našel. Jo, mám ty planket wall, to je, z toho padají planket wall, jakoby něco jako prkená stěna. Jo, už mi to nelguje, tak jenom mám těžím. To si dáme do baráku, já to vygrifuju úplně celý. Ok, nevadí, tak ty to ver a já zatím jdu dál. Jako, jak můžete vidět, ty redstone jsou docela často teď v těch kejvkách a je to docela překvapení, když máte pár životů, čekáte, než si zase vezměte houbičky nebo nějaký potion a najednou vás střelí z něco, prostě
nevíte odkud, prostě zapnete na tlačítko a trefí vás ten šíp, je to docela zajímavý. Je to dobrý si to třeba vzít a pak to si to dáme před barákem. Jak se jmenuje vlastně? Když stoupneš na Great Pleasure Plate, tak Dart Trap. Jo, Dart Trap. Jaké je Ježiš, tady, saka, tady je hodně lávy, ty vole. Tady jsme vypustili do pekla, tak jim zatopím peklo. Jo, a ještě tuní se i věci, jako třeba jsem si sebral Hermes Boots. Jsou to nějaký vytuněný Hermes Boots, že mám větší rychlost mávání. Mně to osobně přijde velice zajímavý, tady to tunění, rozhodně je to motivace nějaká pro další hraní. A pak by mě zajímalo, jestli si to můžeš vytunit třeba teď, jak v Minecraftu máš Enchanted Table, tak jestli to můžeš udělat sám, nebo prostě to tam náhodně někdy udělat. A dělej, tak už pojď tady za mnou doleva. Ok, už jdu. Já jsem tady... Je tady houbový biom, tam vám můžeme ukázat, jak se změnilo vlastně světlo v terárii. Je hodně hezký, tady takový prostě, jak tam tak světelkuje. Jo, krásně to svítí, jak můžete vidět. Čekaj, bacha, já tady ještě tady to sezdím. No, čekaj, já jdu potěšit houbičky. Čekaj, tam vlevo vidím něco, co skoro vypadá jako dungeon, se mi zdálo. Ne, nic. Ne. Je tam náhrobek, jo, máš. Jo, tady jsem někde chcípnul. A je teď žbánek. Hele, tam to je iron nebo zlato a tamhle copper. No, to je jedno. Takže tady máme modrou travičku. Ne, no, hej, našel jsem tu. Hele, čestá. Já vím, moje. Počkej, rozsvítím. Počkej, do tady. Jo, zabil mě skeleton, tam je napsáno. Další čestá. Tak kterou jo? Si bereš? Počkej, tak to se tak promyslím. Tak bereš tuhle nebo jinou? Bereš tuhle nebo jinou? Teď nebo nikdy? Tuhle. Co v ní je? Tohle silvbary, jesterový šípy a water walking potion. Takže nic moc. No. Tak já si jdu vzít tu mou. A mám to pas. Jo, topas tady se dá natěšit, no, nebo si ho minul, nebo já teď někde jsem viděl topas a tamhle po tebou je rubíny jsou, pod lávou. No, to je topas podle mě. To jsou rubíny. To je jedno. Topas jsem viděl tady někde před chvílí. Ha, zlato. Super, sádí. Nevíš, co dělají Jester s Arrow? Taky zelený šípy. Zelený? A máš asi 50. Jsou docela dobrý, ne? Jsou ty nejlepší. To je fialový, to není rubín, to bude... Co je fialový? Nevím. Sakra, hlavička. Hlavička! Dobrý, přežil jsem to. Nežer. Co to vůbec je? To jsou ty chipsy furt? Mhm. Ne, chipsy. A jo, jsou hodně dobrý. Amarantové lupinky s příchutí rajče a bazilka. A počkej, co je Skype? Ne, nemůžu, bohužel. Klidně by se ti dal. A skenuj mě. Mě chutná, abych to upřesnil, chutná. Tvoli, já to nemůžu vzít. Já nevím, jestli emerald nebo co to je. Co bych mohl vyhodit? Ten jeden copper ore. Ametyst je to. Tak já mám topaz, dost topazů. No, to je ten žlutý. Iron? Co? Asi jo. Iron klidně vím, že já už jsem zase plný int, jo. Co bych mohl zahodit? Tak počkej, si pak vezmu tu čestu, tak mi neber, please. Jo, čestu, já jsem podělal, co v ní je. Stejně už mám plný inf, co v ní je. Řeknu ti to takhle, tam Hasty Band of Regeneration, jo, Throwing Knives, taky Water Walking Potion, dvě gold coiny, já si jednu vezmu, dík. Ne. A Archery Potion, protože tam máš moc dobrý, Healing Potion, no. Ne, vrať mi to. Ne, tamhle, já ti nechám ten džbán před tebou, tam budou nějaký peníze. Jdeš hajdu. Protože jsi strašná čorka, fakt že jo. Ha, hej, to je nějaká vytuněná Band of Regeneration. Já už nic nevyjde do invu. Máš blbý. Já mám dost místa, jak jsem vtipnul. Co bych mohl vyhodit? Copper sword, short sword, já mám totiž ten tvůj, ten blbej. Ne, tak proč dáváš mě? No nevím, aby ti to zaplnilo info, nemohl jsem mi sebrat to zlato, ale tam dole svítí něco jako láva, evidentně. Řekl bych. Tam evidentně je láva. To by mohlo být ono, a jenom pojem takhle málo, ale to by ti myslím dokázalo uvařit, co?
Jo, běž. Tam mají přednost. Ne, říká to takhle za zdí. Nejde za Tak běž. zdí. Ty dole modrý slime. Už jsi myslel, že tam spadnu, co? Doufal jsem. Taky jsem měl ten pocit, že tam spadnu, Taky jsem ale ne, doufal. nespadl. Hop. Se jdu podívat, co je tady dál, ale dívánek. Banky mě nebá. O, tady celá Tam je vesnice. ten trap. Já tamhle vidím něco, to bude asi ten. Jo, tady mám ten. Jo, jak vidíte, zase je tam Tady redstone. nahoře. Jo, vidím. Já mám dost vysokou obrazovku. A co tady, to iron? Mám, dobrý. Můj iron. Náš iron. O, tak nějak. Pak bychom mohli porazit nějakýho bosíka. Jo? A já mám přece to oko. Jo, suspicious. No, to je klasický boss. Já jsem myslel nějakého nového bosíka, ale taky dobrý. Tak jako to bys musel najít toho bosíka, a pokud ho Já vím, nenajdeš. jak se vytváří takovýto Skeletron lákadlo Pro. pro toho nového velkého, takovýto ten destroyer. Ten To není dlouhý ten. červ? No, hodně dlouhý červ, ještě vytuněnější červ. To Eater of Worlds? No, jak je Eater of Worlds, tak ještě novější verze. Kam normálního červa? Force na nic, takový slabý. Mrtvý. Já si myslím, že Itra Force je jeden z nejslabších bosíků. Proč? A navíc ní dostáváš hodně věcí. Takovej Hele, tady to pokračuje bosík úplně přes. nádherně dolů, že se to dá vylíst. Tak mě ne. Tyva, a dole lava. Fakt jsem tam ale... Jo, Ty počkej, vole, já tam jdu za tamhle je tebou. buď zlato, nebo na to osvícený kámen jenom. Jo, to už jsem se taky nechal párkrát napálit, prostě. Jak to všechno osvěcuje, tak normální kámen vypadá jako nějaký no, nová orka modrá, protože když je pod vodou. A takhle, já jsem se zaradoval, že jsem našel konečně novou orku a ono to je zase nic. Zase jenom kámen. Fiu. Jo, tady to pokračuje. A tam to vypadá epicky, ty vole. Nevím Co proč, tam ale je? úplně nějak to na mě září epičností, jestli se na mě zajímá nějak na ní. Iron ore, super. Jak se může zářit epičností? Nevím, ty nahráváš? Jo. Možná bych mohl mluvit inteligentně, když nahráváme. Co to Oh. by... O, tým! Jej, tým! Tým a Bacha! jdu na týma! Rachejtle! Já chci týma! Já už vlastně jednu týmovou headku mám na svém starém profilu. Já ne. Ty máš plný inf naštěstí. To je... Máš jí? A mám na tom, ale jako... Na ní si ti A není. ne. Nic nedělá, akorát vypadá divně. Oh. Tá, můj Takhle. pankáč je stejně nejlepší. To napište diváci do komentářů, že jako... To, jestli si myslíte, že můj pankáč je nejlepší. Já si myslím, že určitě ano. Proč se mi to dočkali, když jsme tam ještě nebyli? Já jsem tady byl a myslel, že máš nějakou lepší cestu než já. Aha. Tady už jsem byl, tak já jdu no, jinudy to moc nejde. Tak nic, no. Dobrý, přežil jsem. Škoda. Ty vole, kudy teď? Tudy. Ale ty to máš blbý. Ups, ups, tak tudy to asi nepůjde, hele. Proč? Ups, bude tady láviška. Lavička? Tady to září epičností. Let's Takový go. parametr Nový epičnost. dialekt. Let's go. Já Tady vím, dolů. strašně bych chtěl hook, to je věc, kterou bych chtěl teď asi nejvíc. Dělám na jednom profilu jich několik. Oh, do prdele. Žiješ? Dobře, no žiju, ale pomalu mi to zahořím. Já to vidím. Dobrý, potřebuji se, uf. Přemýšlel jsi o tom, jak se dostanu zpátky? Ne. Jo, přemýšlel. Rekonečnance. Jo, taky možnost. Hele, já bych tady zazdělala výšku.
Taky zazdí. Ah! Slimík! Uvařil se. Já si pamatuju, že nějaký trapky, nejsou? Co? Že vždycky si přehodím na restou novou blbost a zjistím, že tady nejsou dev trapky. Protože teď by mi... No, teď už ne. Ale před chvíli by mě zabila jedna dev trapka. Už se vaří, kamarád. A já teďko mám pocit, že vyšla i, teďko s tímhletím peči vyšla i nová verze toho, grappling hooku. Je to možný. Je. Zase delší trochu a taky má takový ty tři šlahouny, když si tak vezme. Jako měl ten... Hej, pojď tady dolů. Uděláme zase takhle přímo dolů cestu. No, tak jo. Já beru vlevo, ty vpravo. Oh, peklo. Fakt? No jo. Jo. Tak jdem? Ne, to není peklo, to je akorát... Jo, už je to peklo. Jdem na něj? Já nevím. Hele, tady vpravo nějaký stříbro. Jsme začali před 4 hodinama. No a to neznamená, že nemůžem jít do pekla. Počkej, já rozsvítím. Ale ne, nemůžem tam se prokopat, tam spadnem, ty. Ne, nespadnem, tam je taková věcička. Au. No tak takhle to taky nemůže být. Tak jo, kamaráde, já se s tebou rozloučím. Protože já si za chvilku asi umřu. To je uni... Pokopej to! Ne, platformy, vole! Tak dělej! Ha? Dělej. Tady. Tady. Ne, hlava! Já jsem tam hlavně spadl, jsem na tom vůbec nepřemýšlel. Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Imp my right. Tak já bychom mohli dát něco epickýho. Mohl, třeba peklo. Hele, peklo. Přestaň se tam živit, budeš obézní. To je zdraví. Jo, jasně, au. Už je to bude dřív trapka. Tak, to je ta poslední věc, co teď potřebuju. Bolt serpent. Tak já jsem neumřel, ale on umřel. A já mám 10 životů, takže já končím. Čau. Ne. Gold coin. To naštve. Tak ho můžu ještě vzít nebo spadnout do lávy.